No tak, kurník. Pardon, nějak se mi to nechtělo zmášnout audioverzi, ale už jsem to měla zaplý. No co? Tak a už mě tady máte zase. Mně se jen tak nezbavíte. Zraví vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastojí. A opět to stále ještě vychází. Máme tady další sobotu a s ní další čas z hry Uncharted Drake's Fortune. Dělím se, že jsem přežil ty příšerné šichty do 21 hodin, což by nebylo samotek musel být hrozný, ale lidi. Říkám, menší okýnko, menší kolečko, než se dostaneme zpátky ke hře vůbec, ale proč by ne? Zkrátka, to mě znáte, že si musím jít okolo. Vědáme se třema prdáma stravenek, takže to nešlo, bereme maximálně 15, takový to. Ježiši, taky super pantomima, když Vietnamci neumí česky, pak vám tam něco ukazuje rusky vazbuce a já takový to, rusky ne, jako takový to, a pak tam píše si to, jako mě pak došlo, že chce tašku, a pak taková ta pantomima, taška, tedy to ucho, prostě držím, ne, ty vogo. Ženská, která si evidentně asi myslí, že prostě, že jsme stroje, co se ani nemůžou najíst, tak se nedím nezblázně a fláka nám s tím od toho se na flašku na opás, když nám to tam nerozflákala, teda ty flašky, ne ten pás. A pak takový to, no tak se nemusíte chodit, když se vám to nelíbí, ne? Tak aspoň víme, že příště sem ta ženská nepáchne. No, a když tam někdo přijde a pak najednou to tam prostě nechá celý nákup, taky bezva prostě. Celý vedoucí jsou na prášku, že to musí stornout, no protože to já udělat zkrátka nemůžu. Ne, a pak já jenom takový to, vleze to do krámu a nemá to čím zaplatit. To je jak vystřížen ze tří veteránů, ale my jdeme na to už. Posledně to bylo nějaký příšen střílen s těma potvorama, který jako by snad vystřelil z Resident Evil. Připadám si tady jak reportérka pomálu. Ale jdeme na to, snad to půjde v pohodičce. Ale jak je známo, pohodičce to se přeskočí. Dneska naštěstí žádný překlad, takže super. Ale jak by vás zvykem, vždycky to jde v pohodě, když se to hraje, tak, ale jak má se vezet do natáčení. Hrůza. Říkám to, že se tam fakt člověk nenudí. Aspoň z toho prachy už mi zaplatili za ten, za ty první zkušený dva dny v srpnu. A hádejte co, já jsem v neděli, jak už prostě to jsem byla ráda, že jsem pryč, tak bych takzvaně zkrátka div neztratila i hlavu, kdybych ji neměla přibitou. Ono se mi to seklo, to... Ono se mi to vždycky, když jako lezu, tak se mi to nějak vidí, tak krapí, tak seká, tak se nedivte, že jsem prostě spadla. To nepočítáme ještě do nějakých pádů, ze kterých bych mohla. No, takže jak už prostě... Nejdřív v sobotu jsem nechala všadně flašku, no co pavo to, flaška. A pak jsem se takhle zakazila s kamarádkou, co se prostě dělala, tak. No a hádejte co, nechala jsem bez rátový struhu duchánka v trolejbuse. A pak sakra. A pak ty by si ztratila i hlavu, no prostě fakt že jo. Tak oprej klid a hlavně nesrácet hlavu. Ty se dal odek živa bez hlavě. A pak no dovol, prej ty by si ztratil i hlavu, kdyby si ji neměl přibitou. Nevím proč v tom seriálu jsme by bylo řečeno přibitou, co pá, jsme nějaký kus dřeva, že se tam ta hlava musí přibíjet. No to je jedno. Ale naštěstí, jak říkám, přišla ta vejplata, sluchátka už nový, takže caj. A říkám, já prostě... To je pořád, já vždycky takový to... Nemám plzeňku a pak... Nemám mobil! Nemám tu občanku do školy a pořád se vždycky lekám jak něco, nebo takový to... Nemám klíče! A pak když všechno máš v té kapse a pak to je tady! Takže počkat. Nic dobrý, tamhle se ten čip. Nepotřebuji ještě platit stovku, že jo, kvůli tomu, že jsem ztratila klíče s čipem, bezva. Jinak zase opět skvělá část, tak z toho hopká přes ty roury. Ale bude tady zase jinak střílený potvor. No ona je vlastně strategie, že si je nesmíme dostat k tělu. Kdybych měl normálně PlayStation 3 a ten povladač prostě dělal to, co má, tady je to trošku krapítek osekanější, že jako... Jak by tam chvíli vysel? Miluju někdy bugy? Ale hele, proč nás to musí vracet takovej kus? Jako v tom místě, než skočíme do té temnoty, tak by tam mělo být to, ne? Checkpoint. Já bych ho tam teda sama osobně dala.
ho chtěla zemřít, že to má mozekanku, že tady si prostě můžete třát a ono to stejně prodejc udělá. A já říkám, nějaký zdržen nás snad nezabije před celkově. Tady se úroveň nejbůjka krátká a já jsem celkem energeticky v pohodě. Protože ještě včera jsem byla na skvělém filmu, ještě se skvělou kamarádkou, možná se skvělejší než samotný film s Martinou, takže tě zdravím, jestli si to jen zopustíš. Nějak to tam pousnu trošku díl, protože nějaký fotky fotila Martina, musí je upravit, takže asi takhle, ale říkám, doporučuji. Od roku 1988, co se na to čekalo, jak slibovali, stejný efekty, všechno stejný, i původní obsazení, tam bylo prostě Catherine O'Hara, Winona Ryder, sakra, jak se jmenuje Beetlejuice, jo, Michael Keaton, dobrý, už jsem myslel, že ano, takovou tu sklerózu. Jo, a ještě Jenna Ortega, Monica Bellucci a William Defoe, takže hvězdy obsazení. Takže já fakt jako říkám super, i když jste neviděli první díl, tak říkám dobrá kravina, na kterou se musíte podívat, hej, co je? No a takhle je prostě, já už si říkám, proč jsou ty reklamy tak dlouhý a prej, možná prej, to je na heslo, prej, Beetlejuice, prej, to bych se posrala, prej, že jsou takhle v koupelně v noci a teď se ti tam prej, teď se ti tam zjeví. Takže jako jsme se fakt skvěle na řekte, skvěle pobavili. No tak jo, uslyším Martinu, děkuji za pozdrav. Jo, ctěné pozdravy z prdele světa, ano, přesně tak. A říkám, jestli to ještě stihnete, tak fakt říkám, super věc. Ještě teď pozor. A pořádně nevím, kdy tam ty potvory začnou skákat. No počkat, tady je to ještě dobrý. What the hell happened here? Tady si máme de facto narežovat nějak ty náboje. A pak už to pojede, vážen přátelé. Já doufám, že se to nějak moc nepotentuje. Že to bude prostě pohodičce, než si vezmu tu, aby jsme si je jako hned takhle nevypotřebovali. Oh shit. Držet si je od těla. Nenechat se vynervovat. Říkám, stačí, že se nervuješ u těch lidí, což musíš samozřejmě nechat potom bejt. Proč by nešla na někoho rutin, nic neudělal, že jo? Takže říkám, člověk musí být v klidu aspoň tady. Ne jako předposledně. Dobrý. A naštěstí vím, jaká je ta cesta. Takže nepolezu tam, kam nemám. No já vím, teď jsem si to potentoval, protože jsem ho nechal běžet moc k sobě blízko. Sto pět. No to je jedno. Zkusíme to znova. No, zase jsem si to postarala. Takhle brzo pěkně. Já si možná říkám, že bych se vrátila k hledačkám. Ne jako tady na kanálu, takhle si to nemyslím. Ale jenom tak sama pro sebe, protože vyloženě tam se člověk nejvíc uklidní. Tam je to nejvíc v pohodě. Žádný takovýhle nerváky. A opět se opakuje ta situace, že když to hraju jen tak, jde to krásně. A pak to vůbec... No ještě načítací obrazovka, výborně! To nás taky může krásně... To nám to taky může krásně prodloužit. Je takový to člověk, se pořád něčeho zblázne. Odstávka, škola, lidi, práce, všechno. Pak zase autobus narvaný, když je vedro, tak slivák. To je 22, jo? A říkám opatrně. No já bych nejdne bejte, budu tak neběžel. Ty sice nevíš, co tě tam číhá, ale já to vím. Já už jsem právě tuto úroveň už opět zase cvič nehrál. Logicky chytře. Abych totiž nebyla překvapena. Ah!
A tam se zjedu jak připokaděná. To je jako, se jsem to řekla do kanálu, jak byli Mac, protože jako to zase to posru. Ježiši, láska nebeská tradice, nechci tady mít Vánoce takhle brzo, ale nějak k tomu došlo teďko. Je. Yeah. Proč jsou tady dva? Tak to nešlo. Teď už vidím, že tady mám 8 minut a tady 10, tak to je hrozný. No, on se mi to tylko haslo. Takže tam víme, že pak vyskočí dva. Tak já jsem věděl, že tam vyskočí dva, ale ono, tak jako to nešlo nějak uhrat. Sakra, ten mám najednou zájem jiný náboj, než jsem měl předtím. Ne, upřímně, víte, jaká je pro mě nejhorší věc v tutě hrách? Myslím, ne jako v tutěch jako Uncharted nebo ve hrách podobného typu. A celkově ve hrách, co jsou prostě na PlayStation s tutím ovladačem s těma analogovýma páčkama, takhle prostě. Nejde mi prostě nikdy v životě něco řídit. Jak mám já cokoliv řídit nějaký dopravní prostředek, tak je to už prostě v háji. Tak se nemám zatáčet vůbec. To bude na dlouho. Máme na to maximálně 45 minut. Jo, to, je ten to jsou ty vzestupy a pády. To je ta expanze Brchol krize sedlo. Ježiši, ona tady říká hospodářský cyklus. No dobrý, tak ještě za to... Ne, konunku učitelka může pochválit, ne, že ne, že by to jako nevíte co, ale chápete, ne? No to víte, já v něm už nežijí tam maturita, že víte co, takže možná tady začnu vést takový výklady typu národní hospodářství a takhle a začnu vám tady najednou účtovat. To bylo předušené tím taky, že jsem nějak prostě začala mluvit o něco o vysoce vymletých moukách a prostě takhle zkrátka. Takže taková ta školní deformace. To je jako, když se tí ženský zeptáte, jestli má kartičku klapkář. A pak to a ona, koho? Ne koho, co? Ježiši Maria. Tak to mě taky rozsekalo. To je jako, koho? To je jako, chytil si je, koho? A pak, jak koho? Ryby? Ne taky. Aspoň, že tady řeč nestojí. Nech ne, propisa pána. Až už je konec. Já už chci prostě druhý díl. No to nejde, to nemůžeme tam jen tak skočit okay. Druhý díl a tak asi to dělat si chce, to se musí po pořadě. Tak a dost. Já nemůžu. Cuky. Dobrý? Prej dobrý? Se ještě zeptá, ne? Bych docela ráda, jako... Dobrý? Jdeme dál. To dáme. To zvládneme. Taky trošku... optimistický přístup, ne, že jo? Nebudeme se tady... nějak jakože hroutit. This has got to be the generator room. Jo, to bude ten... No prostě tam myslím z generátor. Teď jenom to najít, někde tady by to mělo být. No tady je to páčka. Vidím. Já se vás musel mačkat. Co se tady děje tohle? Alarm! Teda světlo, sakra jsou tu další! Ale mají smůlu, protože jaci mě tady nezabijou, mě je to teďko totiž jedno. Protože jsme dali
18 levelů úspěšně. A pokud správně počítám, už nás zbývají jenom 4. Jenom 4 neděle, takže pokud to takhle dobře půjde, tak už tady za 4 neděle máme konec prvního dílu a doufám, že to půjde. Tam dá ten druhej. Prostě, že to bude normálně fakt, protože teď na nějaký koma něco tohle vůbec není prostě čas, nebo prostě možnost. Když nejsem ve škole, tak jsem v práci, nebo dělám prostě něco jiného, nebo jsem prostě ráda, že padnu a nazdar. Takže říkám, doufám, že i příští sobotu se sejdeme takhle krásně v takzvaném hojném počtu. I když to nevidím, to říkám prostě zkrátka jenom, jak se říká, břečně stála. A zase říkám, že tady možná, že se možná neuvidíme příští týden, ale já budu doufat, že se opět příští týden uvidíme a že nám to zase krásně zase vyjde další sobotu u další části Uncharted Drake's Fortune. Nazdar!